Vítajte späť, to je Sauronpanko a ja vás vítam po dvojročnej pauze, prepáčte mi to. Ale to vôbec nevadí, lebo som tu späť s obsahom, ktorý vôbec nikto nerobil na tejto scéne, akože môžete si povedať. Maxo? Čo k***a robíš? Mafii 2, veď to je taká stará hra. Veď to každý už natočil, každý už to hral aspoň 18 krát. A ti poviem takto, bráško. Počúvaj ma sem, už si hral niekedy Mafia 2 Final Cut? Áno, počujem to ticho, nehral ani úplne doteraz si nevedel, čo to je. Počúvam sa Mafia 2, každý vie, a ten, kto nevie, tak mu to teraz poviem, že Mafia 2 mohla byť strašne potenciálna hra, strašne veľa nevyužitého potenciálu je v tej hre. No tak ruský alebo anglický model, alebo také to sú riti zo zeme, si proste povedali, poďme tú hru dokončiť, poďme tú hru urobiť lepšiu. A tak proste si povedali a vzniká Mafia 2 Final Cut, takže tam je všetko možné a nemožné. Všetko, čo v tej hre malo byť, ale není. Ja som to očividne nehral, ja som na to videl iba strašne malý výcud z tej hry, takže ja ani úplne neviem. Takže som si to natočil, aby ste sa mohli byť u toho so mnou, u tých mojich prvých dojmov. Bruch. Mafia 2 v slovenskom znení, neviem, Martin Novák, Michal Sabo, Dominik Miščík a pôvodne som byl taxikář. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. No poďme na speedrun, let's go guys, let's go, we did it. Kapitola první. Domovina. Sicílie, červen, 1943, guys. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží. Real. Ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za námi linie. Postreláme týnáckou. Poď Tome. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Let's go. Tak ideme na vec, guys, ľudia, let's go. Porecocente caradissima. Oh neo caramambiente. Fossila. Ok, hen. 3 headshoty po sebe. Bum. Bum. Vidíš, aký sa fajnový, to nevieš. Strašne som krivý ináč. Pížem sa. Do pič. Aha. Jaký som ja fajnový, povedz ty. Počkej, samopal si zoberám, dávaj, hen, more do... Nepadaj, Mojko, samopal tam je, poď, dobre. Poď. No, poď, William, poď ideme, let's go, guys. Jasné, hen. Počkej, jak sa dáva? Hoď ho. Let's go, na prvý pokus, let's fucking go, guys. No poď, vykopni. Bum. Hele makaróny. Henek po kapu. No jasné, že dielo. Áno. Hlava Sicíliánů. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Silná nezávislá žena, normálne ako Andrej Hlinka, ty kokos. Už ide intro, let's go, guys. Real. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Vlastně tak. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů.
Vito! Tady! Joe! Ty kokos, vy hučíte, chlapci. Kámo, Jak jsi to věděl? mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. To se Je mi pýta. jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sereme Rivers. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákon. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Tady je to nejstudenější zima v historii. Když byste mohol poradit o Slovensku. Ty kokot Jarvonguje. Výborné, milujem. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? To 2 roky? Čili, pamatuješ? No Tak to budeme ale- mať. Taký to dám pohľad. Tak to budeme hrať celú hru. Z pohľadu kolesa. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Musíš do taxíka, nemusím, ideme sa prejsť. Jaká nádherná vianočná atmosféra. Nemusím, veď prejsť sa ideme. Ukáž to. Dík. Jaká mapa? Čo je? Wow. A to je aj vonkajšok. Venkov. Wow. Ale akože mapa, wow, pekná 3D mapa, konečne poriadna, už to nejsú žiadne. Však vyzerala stará mapa. Och, chceme to tak, no čo? Vidím, že posunková reč je najlepšia konverzácia, aká môže byť. Že posunková reč je v tejto dobe asi stále trendy. Poď odvezma. Chcete roleplay, let's go. Nie. Hej, snažím se. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, Nie. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Františka i já na tebe, Vito, Hej, ségro, tak jak se dlouho vede? čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní partii. Ale plusové body má tu Ježíša. Takže se musíš brzy vrátit. Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Jo, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Dobre, ideme zabíjať. Takže je mi to Omlouvám se. Je mi fuk, Sežena jestli na budeš ty dodržovat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete. Jo, tak. Bum. Ok, teraz ideme 1v1 v Pojď, juniore. Pošli Mortal tě Kombat vo Fortnite. Velký frajer, co si... Boom. No už sa nepostavíš. do prdele. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Kolik? $2000. Musím někde rychle sehnat 2 tácie. To bude easy. Joey mi s tím určitě pomůže. Čo, jaké sú cheat? 3, 4, boom. Jdu nebo? Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak vole, spokecáme. Fuž, ty nechutný prase. Potřebuji vydělat balíka, makání, to nepůjde. Truly. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z $20, který mi teď dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Čo tu ideme stať, alebo čo? Halo? Joe? Zhasnúť. Joe? Pozdni sa, ja bojím. Počkaj,
Chceš ísť? No jasné. Ja som normálne baby driver. Hen. Môžem? Predno sa dáva. Ty žebrák, veď dávaj pozor. Počkaj. Hej, koukej na tu mašinu. Nie. Neznie, fuj. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbít jí. Není krásná. V originále bolo krajšie, veď toto je hnus. Hrozná. Na. Taky budeme potřebovat páčidla. Toto si kúpim. A toto chcem. Toto v origináli nebolo, to kupujem. No poď, neviem. Veď kto by to dal to chcel ukradnúť, ja robím to majiteľovi radosť, že sa môže zbaviť. Tři normální auta, žádný speciality, dostaneš podíl za každou káru. Dám ti za tu káru $350, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starém vraku. Je to také isté auto, ako mám. Ok. Jak ho tam šúruje brúsky. Kam brúsky krstná mena vôbec? Neviem. Takto. Až na to, že to kára patřila hlavně černých hub, který se mě pokusili udělat něco si Máte si Ok, ak sa lúčim, môžete sa pozerať na Vita, ako stojí v miestnosti. Ide spať. Ok, majte sa, dobrú noc.